Tak, dobrý den, dámy a pánové. Já vás tady vítám u dnešního rozhovoru s Ondřejem Dostálem. Dobrý den. Tak, Ondra Dostálem, moc krát děkuji, že jste přijal pozvání na tenhle rozhovor. Protože já to řeknu na plnou hubu, na férovku, já jsem dlouholetý volič Pirátů, který byl těžce zklamaný. A do tady těch voleb jsem poctivě hledal, koho budu volit. A vy jste mě zaujal jak na Twitteru, tak vlastně to řeknu, když já jsem to tak nějak v lednu začal pořádně se koukat po té politické scéně, všimnul jsem si, že Vít Rakušan lže ohledně migračního paktu, tak vy jste mi dokonce i pomáhal s těma 106, jak jsem psal na různý ministerstva, poslal jste mi nějaké jako formuláře a tak dále. Takže vlastně i tou vstřícností nějakou k obyčejnému občanovi, tak mi to udělalo velkou radost. Ale hlavně jako potom, když jsem sledoval třeba i na konferenci o svobodě projevu a tak dále, tak jste mě zaujal vlastně svýma podle mě klasickýma liberálníma myšlenkama, který dneska, ač jako hodně stran se tváří, že jsou liberální, jako reálně jich potom v jejich praxi jako moc nemají. Ještě něco tady rychle od vás, než se zeptám, jak byste se vyklasifikoval, nebo co byste o sobě řekl. Takže jste právník, který se specializuje na zdravotnictví nebo jako lékařský právo. Vystudoval jste na Univerzitě Karlově, kde ale studoval jste i nějakou dobu v Rakousku a postgraduálně v USA. Aktuálně kandidujete do Evropského parlamentu za koalici Stačilo, kde jste na kandidáce na 2. místě jako nestraník za Spojené demokraty a Sdružení nezávislých. A v roce vlastně 2006 jste dokonce získal cenu Právník roku v kategorii Talent roku. Takže gratuluji. Kdybyste se měl nějak o sobě rychlosti ještě něco říct, co jsem třeba jako vynechal, představte se našim divákům. Jo, tak já jsem Ondřej Dostál. Na těch právech jsem primárně začal s mezinárodním a ústavním právem, protože diplomacie bylo něco, co jsem chtěl dělat. Pak jsem se dostal na přelomu tisíciletí na stáž k tehdejší exministryni zdravotnictví Rojtové a dostal jsem se k transplantačnímu zákonu a dalším věcem. A tím, že jsem z lékařského prostředí, tak už jsem u toho zůstal. Protože vlastně ta ústavní práva, když se promítnou na tu péči o lidské zdraví, jsou jako nesmírně zajímavá, jako eticky právně problematika a to mě vlastně provází celou dobu až do té současnosti, kde asi nejznámější jsem teď kvůli tomu covidu, ale to byla v tom mém profesním životě spíš taková etída, nepříliš jako ani právnicky jako těžká, jo, protože předtím jsme se zabývali věcmi jako od eutanázie přes prostě asistovanou reprodukci, jako tyhle ty záležitosti, human enhancement, jo, do jaký míry je možný prostě přidělat si kus něčeho z robota, aby byl člověk dokonalejší a kde už přestane být člověkem. Jo, všechny tyhle záležitosti jsou jako naprosto úžasný a to, že se teď tady dostávám na náměstí a povídám si s lidmi o tom, že je špatný migrační pakt a zákaz aut, je záležitost v mém profesním životě trošku vybočující. Jo? Ale na druhou stranu ono i to je potřeba, protože to právo se nedá zavřít prostě někam jako do skříně, kde nad ním budou bádat prostě 3 lidi, ale musí žít, protože když nežije, tak ta realita se začne chovat podle sebe a prostě všechno je to špatně. A k tomu covidu se ještě určitě dostaneme. Ale teda vlastně, co já jsem viděl vlastně v médiích jako asi nejpopulárnější do té doby, tak to bylo to, že vlastně vy jste za nemocnici Třebíč jste ji obhajoval oproti 2 rodinám, kterým vyměnili děti, jestli jsem to pochopil po porodu, kdy vy jste se s nima chtěl nějakým způsobem nejdřív smířit a oni úplně to nešlo. Můžete nám o tom něco jako v rychlosti říct, nebo případně ještě nějaký jako další zajímavý casey přesně? Tohle je nesmírně zajímavá věc, která ale má historii, protože ještě když jsem začínal, což bylo někdy 2003, tak bylo jako docela nezvyklé, že pacienti vůbec žalují nemocnice a když, tak ty částky, o které se jednalo, byly jako zcela zanedbatelné. Jenom pro srovnání, za způsobení úmrtí byla podle vyhlášky o bolestném a stížení společenského uplatnění částka 240 000 korun.
Jo, když tehdy se říkali škaredý vtipy, že když jako někomu vypíchli oko, jo, tak můžou říct, jako vypíchněte mi ještě to druhý a pak dostanu odškodný a budu mít na televizor. Jo, jako, jo, skutečně ty částky byly strašný. A zrovna tahle ta kauza vyměněných dětí spadla do situace, kdy se to lámalo, kdy v podstatě už to přestávalo jako vyhovovat jako i soudům, i lidem a řeklo se, musí se s tím něco udělat. Jo, když někdo je doživotně prostě vyřazený prostě z profese, tak nemůže dostat, já nevím, 100 nebo 150 tisíc, jo, ale prostě musí dostat 10krát tolik. No a do toho právě spadl ten případ, já jsem tehdy pracoval v advokátní kanceláři, která zastupovala jak nemocnice, tak pacienty a tady právě byl ten spor o to, nebyl vůbec spor o to, že ta nemocnice pochybila. Došlo k tomu, že prostě jo, se po porodu smazalo takovýto čísílko, tehdy se popisovaly ty děcka v porodnici, jo, tak se to smazalo při koupání a ta děcka se vyměnila a přišlo se na to zhruba po půl roku. A nemocnice nabídla odškodné, ale vznikla otázka jeho výše. Jo, protože ta nemocnice nabízela tehdy, jestli si správně pamatuju, 600 000 korun. Jo, zase připomínám, za smrt se tehdy dávalo 240 000. Jo, a ta rodina si řekla o 12 milionů. Jo, takže prostě přes veškerou snahu o smír to jako smířit nešlo a jako vyplynula z toho poměrně dlouhá, extrémně medializovaná jako bitva právní. Jejímž výsledkem byl jakýsi kompromis, kde to prostě skončilo nějakými asi 3,5 miliony. Okay. Ale rozdílně jako pro jednu rodinu, která měla, řekněme, užší vztahy mezi sebou a rozdílně pro tu druhou, kde se, to bylo škaredý, kde se dokazovalo, jako, jak moc skutečně byli zasaženi tím, že ten rodinný život byl narušený. Jo, že už byl jako narušený předtím, takže to bylo tomu jasný, rozumím. Jo, ale tím pádem a pak ještě jedna z těch novin, jedna z těch rodin ten příběh prodala do německého bulváru. Čímž pádem se to stalo jako obrovsky jako viditelným i u nás. Ale to nic nemění na to, že to byl jako jeden skutečně z přelomových případů toho období, které začínalo smrtí za 240 000 a končí teď částkami 20-30 milionů, že se dá vyhrát škodně. A můžu se ptát, za jaký jste dostal jako to ocenění Talent roku, nebo právník roku? To bylo něco úplně jiného. To byla práce. Já jsem především učitel a nepíšu do predátorských časopisů, ale občas sbírám ceny. Tak zrovna tahleta byla o tom, jakou roli vlastně má hrát systém náhrad škod v prevenci chyb ve zdravotnictví. Takže to vlastně trošku je i spojený s tou nemocnicí. Přesně tak, ale to bylo ještě 4 nebo 5 let předtím a právě ta moje teze tam byla, že tomu, jako k čemu je to dobrý, to odškodnění. Jednak musí nahradit těm lidem ten zásah do života, kde je ale důležitější, když to dostanou hned a třeba v trošku menší částce, než když to dostanou možná v obrovské částce jako za 15 let. A druhá věc je, že to musí vést ty lékaře k tomu, aby se nebáli tu chybu nahlásit. Jo, aby se neřeklo, hele, tohle je zlej člověk, toho musíme zavřít prostě navždy do vězení. Ono to zdravotnictví je extrémně chybový, nechci diváky strašit, jo, ale nemocnice je jako strašně riziková věc. A jenom jako striktní dodržování toho, že tam každý dělá, co má, může přispět k tomu, že je těch chyb míň. Jo, a znamená to, že taky, když někdo odhalí skoro chybu, jo, near miss se říká v angličtině, jo, tak se nesmí bát prostě říct, že se to tak stalo, aby se ta skoro chyba prostě odstranila. Typicky teď na Bulovce, nevím, jestli jste slyšel, tak došlo k záměně pacientek, kdy jedna dáma tam přišla na těhotenské vyšetření a druhá na kyretáž dělohivej škrab. Jo, a bohužel si je zaměnili a ta těhotná prostě podstoupila tu kyretáž a samozřejmě o ten plod přišla. Byl z toho obrovský skandál. No, ale to není chyba prostě jednoho člověka. To znamená, že ten proces, během kterého ta pacientka tam přijde, řeknou jí, co se s ní dělá, nasměrují do správního lékařského zařízení, jo, takže tam úplně nefunguje. A když ty lékaře vystrašíte, jo, že je budete žalovat a pozavíráte a oni se informačně zavřou, no, tak se tyhle ty chyby jako neopraví. Jo, takže ty náhrady škody jako musí jako svědčit i tomu cíli a lepší je skoro ten mimosoudní nástroj, bezsoudní nástroj odškodnění těch lidí, kde na toho lékaře se udělá ty, ale odhalí se ta chyba. Jasně. No a právě tohleto, o tom byla ta moje práce, za to jsem dostal tuhletu cenu. Hezky. A zeptám se jako teda, co si myslíte, jakože v momentu, kdyby ten doktor už jako to pochybení měl po několikátý za sebou, tak to už ale asi nějaký trest už jako větší bude, ne? Nebo jak to vidíte? Takové případy jsou a musí se odhalit a postihnout. Tehdy byl mimo jiné asi rok před těmi vyměněnými dětmi byl nemocniční vrah.
Jo, ale to jsou naprosto, jo, který zabíjel prostě pacienty, protože byl nějak jako psychicky narušený, ještě způsobem, který se velice špatně odhaloval. Jo. A takové lidi samozřejmě musíte dostat jako pryč, jako z toho oboru, pryč od pacientů. No. Ale je hrozně důležité, aby ten jeho třeba nadřízený, který si všimne, že tam prostě umírá jako netypicky prostě moc lidí, on jim dával v podstatě, dá se říct, smrtící injekce, tak prostě, aby se potom pátralo, a aby se ten primář nebál, že prostě všichni budou zavřený a zlikvidovaní, když se to včas řekne, že nějak se to neodhalí. No jasný, souhlas. Dobře, super, děkuju. Posuneme se k tomu covidu, že to mě zaujalo na vašem příběhu. Vy jste teda originálně nejdřív, to bylo to někdy na jaře roku 2020, jestli se nepletu, když ten covid vypuknul tak nějak, tak vy jste žaloval vlastně stát, protože ministerstvo zdravotnictví tehdy zavíralo maloobchod, pokud se nemýlím, jako nějaký, tam bylo i vlastně opatření omezující volný pohyb, tak vy jste to tehdy žaloval, že vlastně by to ministr zdravotnictví neměl mít v gesci, pokud to není nějak jako jak to bylo? Řekněte nám tomu, to bude asi lepší, když to řeknete vy. Já si dovolím začít ze široka. Já jsem Fulbrighták. Jo, byl jsem na Fulbrightově stipendiu, senátor Fulbright byl chcímír v čase vietnamské války a po něm se jmenuje mezinárodní stipendium. A já jsem tam měl právě na zdravotnickou regulaci a mimo jiné zdravotnictví v krizích, v pandemiích, válkách, v těchto situacích. A co nás tam naučili, kromě toho práva, je taky kousek té, řekněme, epidemiologie, kdy když přijde něco, co se strašně rychle šíří, tak to buď zarazíte ještě, než vám to vstoupí do země, to znamená třeba do hodiny, dvou musíte zavřít letiště, prostě, aby vám z té Číny prostě ty lidi nepřijeli třeba jako do Česka. Pak když vám to sem vnikne, když to neuhlídáte, tak musíte bleskově prostě vychytat ty nakažený, a prostě zavřít je do karantén. Jo? Ale na tohle to máte jako řád třeba týdnů, jako ne víc, podle toho, jak jako nakažlivá ta nemoc je. No a potom, když už prostě se vám to rozuteče, tak už prostě na opatření určitého množství, už neproveditelný zavřít do karantén a pak už se řeší jenom léčení. Jo? A ta naše vláda postupovala úplně blbě. Jestli si pamatujete, první 2 měsíce, 16. ledna 2020 přišlo z WHO, že se prostě šíří jako neznámý jako agens. No. V ten moment byla vyhlášena ta mezinárodní jako stav pandemického nebezpečí a v ten moment jako nikdo nic nevěděl a měli prostě udělat stopku, zavřít prostě jako cestování a vykašlali se na to. A vykašlali se na to jako dobře 2 měsíce. Jo. Ještě si pamatuju, docent Maďar, posléze největší zavírač, ještě snad jako 26. února jako doporučoval, jako, že jezdit do Itálie je v pohodě. Jo. A tam už v té době to na tom severu bylo hodně divoký, no. No. A jako to jsem se tehdy chytal za hlavu, protože tehdy se o tom fakt nic nevědělo. A mohlo to být nakažlivý tak, jak to bylo, ale taky to k tomu ještě mohlo mít smrtnost, jako klidně třeba jako 20%, což by znamenalo, že fakt by byly ty mražáky v ulicích. Tak jsem si říkal, jako kurně, jako ještě rok potom jsem dojídal konzervy, co jsem měl nakoupený, že jsem si říkal, jako bude průšvih. Jo. No a ta vláda to ignorovala, Vojtěch napsal ten článek Česká koronachřipka, protože Babiš se to snažil vymlčet. Ony ty opatření jsou drahý. Jo, a on ten rozpočet už tehdy jako, neměl na rozdávání, tak si říkali, hele, necháme to přejet, nic se nestane, nebudeme dělat opatření, které by nás stály třeba 5-10 miliard. No ale ono houby. Jo, a pak, když se to teda rozjelo, tak 11. 12. března úplně otočili a z toho jako nic nedělání, ve chvíli, když už to bylo jako rozšířený, nebo kdyby to bylo smrtící, už v ten moment jsme všichni mrtví, jo, tak v ten moment jako přišli s těmi opatřeními a ještě úplně špatně. Oni nezakázali chodit do práce. Jo, takže v pracovních kolektivech se lidi mohli normálně jako stýkat a promořovat, ale zakázali jako sportovat venku, jo, a přikázali nosit roušky v lese, jo, a zakázali jít do obchodu, jo, prostě všechny tyhle ty blbiny. Jo. Tak to jsem napsal správní žalobu, která byla vedená 2 věcma. Jednak formální, že ministr takový zásah udělat nemůže, jo, a to je jako velice složitá, jako obskurní právničina. A jednak věcný, že jako to není proporční opatření, protože jako vlastně nemůže, kdyby ta nemoc se chovala tak, jak nám ministerstvo tvrdí, jo, tak nám ta opatření nepomůžou, nezachrání nás. A pokud jako objektivně jsme v dubnu ještě nebyli mrtví, tak v takovém případě zase ta opatření byla zbytečná. Poměrně složitá argumentace, je to ještě to máme někde na webu pořád jako veřejně. No. A soud mě na to šel a zrušil to hned na tom prvním bodu, na tom, že ministerstvo nemá ty pravomoci, čímž pádem není zapotřebí do toho druhého kroku, jestli ty pravomoci používá dobře.
Jo? A všichni to prodali, jako že jsem porazil Babiše u soudu, mě byl Babiš úplně ukradený. Jo? Já jsem to jako sestřeloval právě z toho důvodu, že jako to, co nás učili, velký riziko v pandemiích, je pandemická zvůle, že to stát použije k tomu, jo, aby jako získal moc nad občany, kterou mít nemá. Jo? Kvůli tomu jsem šel do té formální části. Já jsem to pochopil správně, že vlastně váš argument byl ten, že by na to měl jako zvolit nějaký to krizový, že ten krizový stav, aby to mohli jako potom tím způsobem dělat, že jo, jsem pochopil správně. Tak, přesně, protože to, co jako fakt nechcete, je, aby jeden člověk, notabene Adam Vojtěch, jako měl v ruce jako možnost vás zavřít prostě do domácího vězení a neměl na to jako páku ani parlament, jo, který musí jinak schválit ten nouzový stav. Takže tohle je nouzový, tak, no. Tak. V létě jako Babiš jako řekl, že jsme bez covid, jo, a že jsme se vlastně zachránili, že je to super. Jo, jenom proto, aby na podzim, to už tam byl Primula, jako do toho šli znova. Jo, a to už se poučili, to jsem psal Primulovi, že jako to nejde udělat tak, jak to udělal. On jako odpověděl, že ten nouzový stav udělali. Jo. A nouzový stav se vyhlašuje na 30 dnů, jo, a dá se prodloužit, ale je to výjimka. A oni z té výjimky nouzového stavu udělali pravidlo a ty nouzáky pak jeli prostě jako tak 2 roky. Půl roku to tam jelo, nebo díl možná, no. Bylo to jelo nějakou dobu, pak asi 3 měsíce bylo volno, že jo, to bylo šílený. No. Tak. Dobře, a já jsem teda totiž jakoby se dočetl tak, že potom ten nejvyšší správní soud to poslal jakoby zpátky, že on to nějak jako zamítnul a pak se to teda zase jakoby vyhrál znova, jo? Nebo, protože to jsem potom nedohledal. Tenhle ten konkrétní spor, já jsem pak dělal ještě asi 10 dalších, okay. Tak tenhle ten konkrétní spor jako umřel na čas, protože ministerstvo dostalo za uši od Městského soudu v Praze, od toho nižšího stupně, muselo zrušit ta opatření, jo, ale odvolalo se, jo, respektive soud zrušil to opatření, ministerstvo se odvolalo a na nejvyššáku se to válelo jako snad 3/4 roku. Mezitím už ta opatření byla dávno pasé, jo, mezitím už byla vydaná úplně jiná, byl vyhlášen ten nouzový stav, celé to jelo v jiném režimu, jo, a pak ten nejvyšší soud to víceméně z formálních důvodů vrátil, jo, ale to ministerstvo na to zareagovalo tak, že aby to nebylo znova zkoumané u toho Městského soudu, tak si ta opatření samo zrušilo, jo, takže si je samo zrušilo ministerstvo a ten případ jako šel do ztracena. A teda jako, jak jste říkal, že jste dělal asi další 10, tak co dalšího jste v tom covidu jako dělal za ty žaloby? Asi největší byla úplně na konci, která skončila nakonec jenom hrozbou, respektive napsali jsme to, poslali jsme to na ústavní soud a to bylo zrušení té vyhlášky o povinném očkování. Odešel Vojtěch, ale nechal po sobě vyhlášku o povinném očkování, která byla platná, ale účinná měla být až od března 2022. Jo? A doufali jsme, že když v listopadu nastoupí Fiala a Válek, jo, tak Válek jako otvírač, jo, do té doby největší, jo, tak to prostě zruší. Jo? A on to nezrušil. Jo, a nechal prostě ty chudáky lidi, kterých se to týkalo, vydusit. Koho se to týkalo? Zejména zdravotníků a vojáků, jo, a ozbrojených sil, protože tam bylo pravidlo, že do 1. března musí mít obě dávky očkování, takže kdo by s tím nezačal v lednu, tak ten by to nestihl a z té práce by ho vyhodili. No, takže v tom lednu přituhlo, všichni se začali ptát, tak jako už to válku jako zrušíš, nebo jako co, jo, a on to pořád nerušil, aby jakoby chytrácky jako donutil ty lidi, aby se šli naočkovat, byly kolem toho velké demonstrace a se senátorkou Dernerovou a dalšíma 15 senátory jsme na to napsali ústavní stížnost. Tu jsme poslali k ústavnímu soudu, bylo zjevný, že bychom to vyhráli a Válek tu vyhlášku zrušil. To je zajímavý, protože já vím, že třeba asi tak jako měsíc zpátky ve Velké Británii právě vyhráli podobný soud, kdy tam je teda donutili, ať se očkujou, a ty lidi, kteří jako opustili tu práci, tak dali je k soudu a tam to vyhráli ve Velké Británii, no. Že to ta vláda jako nesměla nakazovat, no. Ono, jako tohle je mimochodem hrozně zajímavý. On to právo je krásný obor, být strašně jako nudnej, jo, pro některý lidi. Ale oni jsou jako daný pravidla, leta, desetiletí, co se smí nařídit jako povinné očkování. A ta podmínka je, že když někoho nutím, aby do sebe nechal něco píchnout, tak tam musí být převažující zájem, ale ne jeho samého, ale třetích osob. Jo, to znamená, musím chránit ostatní lidi. To znamená, že něco, co vytváří kolektivní imunitu, tak může být předmětem povinného očkování, to jsou třeba očkování proti tubeře. Jo. Něco, co kolektivní imunitu nevytváří, tak ale nesmí být, jo, nevejde se do těch pravidel, takže jako u toho ústavního soudu bychom skoro určitě vyhráli. Jo, ale to neznamená, že bychom byli antivaxeři proti očkování proti tubeře, jo, protože tam to funguje proti černému kašli.
Já to vidím No. taky, já z toho důvodu vlastně té covid vakcíny ani neříkám vakcína, já tomu říkám jako immunity booster, jo, že reálně je to na pár měsíců a ještě jako i pofiderní, možná ten první měsíc to něco dělá, ale jako potom nevím. No, vy jste potom vlastně nějak v té době, jsem pochopil, jak jste se přidal do Pirátů, nebo Pirstanu tehda, že jo, kdy jste byl vlastně i jejich kandidát na ministra zdravotnictví do těch voleb, co byly nějak ke konci roku 21, jestli se nepletu. A tam jste vlastně i během toho, ještě předtím byl součástí poradního týmu koalice, z kterého jste ale v prosinci 21 odešel. Vlastně by mě zajímalo, co se tam stalo, proč jste odešel. Zase malinko historie. Já jsem svoje první zákony napsal dřív, než jako Pirátská strana vůbec vznikla. A když byla úplně mladíčka, tak jsem seděl v poradním týmu Ministerstva zdravotnictví, se dělala velká legislativní reforma. A od té doby se všema asi 5 garniturama, co tím zdravotnictvím prošli, jsem jako nestraník spolupracoval na těch legislativních věcech, protože ono nás je v republice asi 5, možná 10, prostě jako co to znají trošičku víc do hloubky, skutečně je to úzký obor. A skrz to jako jsem se poznal i s pirátskými poslanci, kteří tam nastoupili ve 2017. A jako nebudu je hanět, jako Petra Třešňáka třeba, oni krásně bojovali proti zdravotnické korupci. Jo, a to mě na nich imponovalo, protože jinak prostě to bylo strašně prohnilý a pořád je. Jo. A ta korupce je něco, co prostě nám bere peníze na léčbu jako lidí a stojí to jako, statisticky to stojí jako masivní životy. Jo. Takže když jsem jako vyhrál všechny ty spory, ty první spory proti Babišovi, jo, a shodovali jsme se s tou svobodomyslnou částí Pirátů na tom odporu proti zavírání zásahům do základních práv, tak oni za mnou přišli, řekli, hele, my vás známe z těch jako protikorupčních jako legislativ, jo, pojďte nám tady dělat jako stínovýho ministra nebo toho vládního týmu, jak se to jmenovalo. A já jsem řekl, jo, jako fajn, tohle to už nejde řešit jenom u soudů. Jo, tehdy nám ministerstvo totiž poprvé začalo dělat to, že my jsme vyhráli u nejvyššího správního a oni to vydali stejně. Jo. Čili, to se stalo. Jak si tomu jako můžou dovolit? To je dobrá otázka. Prostě, jo. Ne, to je něco prostě, za co by jako nikdy neměli zvolit partaj, prostě, která tohle to dopustila. Jo, jako to bylo tehda ANO z ČSSD, ne? To bylo tehda. To bylo ANO z ČSSD, ale to byli tehdy ty střídající se ministři, Prymula vyletěl skoro hned, pak tam byl Blatný, jo, pak tam byl Arenberger, ale reálně to psali takový ti borci z toho MESESu a z té iniciativy Sníh, jo, jako ty ministři byli jenom pošťáci. Jo. A protože na nich klečeli jako tyhle ti mediálně zdatní, jo, ve všech televizích jako věčně zavírači, tak ti ministři se jich báli. A přestože u toho soudu se jako nad nimi vyhrálo, nad ministerstvem, tak to ministerstvo to prostě vydalo stejně a řekli, hele, my jsme doktoři a my prostě musíme zachránit jako tady celý národ, jo, tím, že jim dáme roušky v lese, jo, a udělali to stejně. A měli potom aspoň nějaké jako pokuty nebo nějaký tresty? Bohužel ne, jo, protože na tohleto skutečně, jo, tady jako hodil ten systém Renault. Jo, protože jako nikoho nenapadlo prostě, že se výkonná moc jako zprotiví prostě moci soudní. Jo, že prostě jako řeknu, to je hezký soude, co si tam krafete někde v Brně, jo, ale my se to vydáme stejně, protože chceme. Jo. A to byl pro mě jako pro člověka vychovaného jako v podstatě jako v úctě v právu, jo, protože celý právo tak trošku ztrácí smysl ve chvíli, kdy jako nerespektujete soudy. Jo, pak to právo nemusíte mít. Jo. Tak v ten moment jsem si uvědomil, jak strašně slabý je to, čím jsem jako celých 20 let žil. A že je nutné skutečně vstoupit do politiky, která skrz volby může změnit, kdo je v té výkonné moci. Jo. Když za mnou přišli ty Piráti, se kterými jsem se znali předtím, tak jsem řekl, jo, to se potřebuje změnit, jo, a já vám toho stínovýho půjdu dělat. Jo. A oni mě prohnali nějakými těmi, jak v Pirátech byly ta hlasování prostě o tom, jo, a tím jsem prošel jako se spoustou hlasů, jo, všem se to líbilo, super. No jo, jenže oni mě sice nabrali jako zavírače v době, jako otvírače, jo, proti covidovým restrikcím, v době, kdy oni taky byli svobodomyslení. Ale pak se něco stalo, jo, a tím, že já jsem jako nebyl uvnitř té strany a že se ty lidi nepotkávali, protože se to nesmělo, jo, a tak nevím pořádně co, ale tam prostě nabrala sílu hrozně frakce, která chtěla takzvaně řídit společnost na základě jako vědeckých poznatků. No, ono to zní krásně, ale ve skutečnosti je to děsivý. Zvlášť proto, že ty vědecké poznatky byl přesně ten bullshit, který šířil jako MESES a iniciativa Sníh. Jo, a natáhli si prostě do poradních sborů právě tyhle ty všechny zavírače.
Jo? Tak my, A my už i dneska jakoby víme, k tomu se ještě dostanu, ale jako to, co dělalo WHO, že, nebo Mezinárodní zdravotnická organizace, nebo třeba doktor Fauci, no, tak ten teďka, že byl vlastně, jmenovalo se to Výbor pro dohled a odpovědnost, který jako založil americký kongres, takže tam i jako kongresoři normálně ho jako zpovídali, tak ten teďka jako přiznal, že ty pravidla ohledně 2 metrů odstupu nebo roušek, který jako měli mít děti a takovýhle věci, že to bylo jako vymyšlený, že to nebylo vůbec na žádných datech ani jako dělaný, ani na žádný jako vědě dělaný, jo, což oni kvůli s tím jako opatřením zavírali v Americe školy a děti nemohly chodit do školy, jo, což já si myslím, že vlastně to byl i ten důvod možná, proč my jsme tady nechali, že my jsme to většinu z toho jako přebrali jenom, jo, takže ono jako poslouchat vědce ano, ale kriticky je potřeba. Vždycky kriticky. No. Pokračujte dál, pardon. To je přesně jako to, co se stalo, protože já si ani nemyslím, že by byla ta pirátská strana, ta frakce, jako se kterou se dostal do střetu, že by byla skorumpovaná. Já si myslím, že oni byli jako tak strašně jako compliant, jo, jak se to řekne kurňa česky. Jo, hrozně chtěli dodržovat to, co přišlo z té Ameriky, jo, ty vědecké poznatky, jo, že prostě se snažili, jo, všechno to nacpat i do té praxe. A když jsem jim říkal, podívejte, ale zamyslete se nad tím, že je to blbost, že to tak nemůže být. Jo, a tak oni říkali, ale to přece říkají vědci z Ameriky. Jo. No a tam je ještě ten průser, že jako velmi často jako americká farmacie je s neuvěřitelným způsobem skorumpovaná. Jo, a tam jako můžeme se podívat na Pfizer, který prohrál jako miliardový casey za opioidy, který prodával tak jako, že nejsou návykový a já nevím co všechno, jako to tam je furt tohleto. No a to je přesně, jak si myslím, že to bylo, ale to říkám skutečně jako svojí spekulaci, že ty velký farmafirmy šly svojemu štěstíčku naproti a že si koupili prostě jako univerzity s vědcema. Včetně těch, kteří pak jako dělali tady osvětu v jednotlivých státech. Jo, člověk, o kterém jsme v životě neslyšeli, jak jsem znal v tom oboru zdravotnictví skutečně každýho, jo, tak jo, přicestovali profesory prostě z Ameriky, který tady nikdo neznal, jo, ale prostě říkali, jak se tady musíme zavírat. A já mám pocit, že ten marketing byl postavený takhle, aby vědělo se, že ty vakcíny pomáhají lidem v ohrožených jako v krizovém stavu. Jo? Byli lidi, mladí, děti, kterým ten nějaký predispozice, nějakých, já vím, že jo, obezita, že jo, a takovýhle věci. No. Tak. Jo, a smysl podle toho, co se o tom produktu vědělo třeba v roce 2021 na začátku, bylo prohnat s ním tyhle rizikové skupiny, to znamená třeba 10-20% populace. Jo? Ale ten marketingový záměr byl prostě prohnat ho přes 100% populace. Jo? A aby se vám naočkovali i lidi, kteří se toho neměli důvod, té nemoci se neměli důvod bát, tak bylo potřeba říct, dobře, ale když se nenaočkujete, tak budete zavření. Jo, a to naočkování není pro vás ochrana proti té nemoci, ale ta ochrana proti těm lockdownům. Jo, a na to jste nejdřív museli udělat ty lockdowny. Jo, takže proto vznikly tyhle iniciativy všechny možný. Jo, a myslím si, že jako je zatím jako velký marketingový projekt. No tak jako on i ten Fauci teďka právě, přesně jak jsem říkal, jak ho ty kongresoři jako grillujou, tak on i přiznal, že jako ty jeho zaměstnanci měli konflikt of interest, konflikt zájmu. Jo, dokonce to se teďka už konečně přiznal, i když 2 roky zpátky říkal, že to jako vůbec není pravda, že jo, takže tam musíme být nejenom kritičtí k tomu, co jde z východu, ale měli bychom být kritičtí i k tomu, co je z západu. To je můj názor, jako musíme používat svoji vlastní hlavu, ne to, co nám tady někdo nakuká, když jsou to třeba spojenci. No. Je to tak. Ale zase, abychom jako nehanili jenom cizí, ono i s vlastníma byl problém, protože třeba v testování bylo na konci roku 2022 už agregátně nějakých 55 miliard. Jo. Ze státních peněz. Ze státních peněz. Jo. Což jako pro srovnání, jo, jako léčba veškerých vzácných nemocí, zvlášť schvalovaných, prostě stála tehdy 3 miliardy, jo, na výjimečnou úhradu podle paragrafu 16. Jo, Motol sežere nějakých jako 12-13 miliard ročně. Jo? Takže tohle to bylo jako 4 motoly, jo? Prostě jako šílený. Jo? A samozřejmě jako na tom byla nějaká marže, nějaký zisk, jo? Těch společností, které to testování dělali. Jo? To byla regulovaná cena, která vůbec neodpovídala ceně, jo? Jako na nákladům. Jo? Jo? A tak jako když máte zlatou slepičku, jo? Tak se nás snáší zlatý vajíčka, jak se ji snažíte udržet naživu co nejdýl. Jo? Takže taky jsem z toho měl takový pocit. No. A přišla nová slepička pro zbrojní průmysl, tak už se mohla vynechat ta jiná slepička. Mám takový z toho pocit někdy, ano.
Dobře, dobře. K tady tomu ještě vlastně bych jsem se ještě rád teda dostal, proč teda nakonec jste jako odešel z toho pirstaňáckého, z toho poradního týmu. To bylo už jenom jako kvůli tomu, že tam ty nebyly už ty svobodomyšlenkový, už jako to chtěli zavírat a jste si řekl, hele, tak to ne, to není to, na čem jsme se domluvili, nebo kdo byl ten poslední zlom? Důvodem byla ochrana soukromí a svoboda projevu. Jedno z tradičních pravidel zdravotnické etiky a práva je, že nikomu třetímu není nic po tom, s čím jste nemocný nebo jaký berete léky, jo, až na extrémní výjimky. A když se nás zeptali před volbami, jestli jsme očkovaní nebo ne, jako jo, ty, kteří chtěli k někam kandidovat, tak já jsem na to odpověděl, po to vám nic není, vy to nepotřebujete k ničemu vědět. Jo? A ty Piráti z toho začali šíleně vyšilovat, jako jak je možný, že tady nejdu příkladem, jo? A neříkám prostě, jak jsem očkovaný. Jo? A když jsem ještě na to řekl, že nejsem očkovaný, protože jsem prodělal covid, naprosto bez následků, měl jsem vysoké protilátky a další z tradičních pravidel je, že se nikdy neočkovalo do imunity, dokonce je to v zákoně, jo? Do dneška. Jo? Já jsem dokonce jako i někde jako četl, že to může být i rizikový, jako. Že když člověk má protilátky a ještě Přesně. do toho se a já jako, jsem se o tom, tím, že se znám z lékařů. Půjdete. Jo, já tím, že se znám jako s širokou komunitou jako lékařů, tak oni říkali, hele, jestli jsi prodělal, tak se na to vykašli, protože v podstatě ta vakcína neudělá nic jiného, než ta tvoje imunita už udělala přirozeně v reakci na tu chorobu. Jo? Naopak, když do té imunity ještě nacpěš jako něco dalšího, tak z toho budou spíš problémy než přínos. Jo? Takže ani pro sebe, ani pro děcka jako jsem jako se rozhodl neočkovat se. S tím, že možná, kdybych neprodělal, tak bych se někdy z kraje toho roku jako očkovat nechal, jo? Ale prostě tady takhle to nedávalo smysl. A když jsem řekl, že prostě mám postinfekční imunitu, jo, a že se očkovat nebudu a že to doporučuji každému, aby se poradil se svým lékařem a nenechal se tady do něčeho nacpat, tak mě jako zakázali s tím jít do televize. Jo. Týden před volbama mě jako stínovému ministrovi zakázali jít do televize, kde si pak ze mě Andrej Babiš dělal legraci, jo, jak jsem ten neočkovaný ministr, tak jsem mu to teďka připomněl. Jo, a já jsem řekl, hele, za takových okolností jako nemám s váma jako nic společného. Vy jako strana máte ve stanovách soukromí a svobodu na sítích. Jo? A když prostě jako nerespektujete moje soukromí, jestli jsem očkovaný, neočkovaný, a ještě mi zakazujete mluvit tak, jako kde to jsme, jo? To nemusím být. Jo? Jo, takže prostě jako, jo, jsem pak jako postupně i vystoupil nejenom z toho vládního týmu, ale i od Pirátů. Jo, a vy jste teda vystoupil. Vy jste vystoupil sám, nebo jste byl vystoupen? Já jsem vystoupil, ale z důvodů úplně jiných. Já jsem tady na obci kandidoval do obecního zastupitelstva za jako jedny nezávislý. Jo, tady máme prostě jo, hasiče Sokoly a prostě jako jo, starostovou stranu. Jo, jo, ale prostě za jako jiný nezávislý kandidoval jistý Bartoň, což byl stínový ministr školství. Jo. A já jsem považoval za velice nešťastný, aby prostě kandidovali proti sobě jako dva členové Pirátů, ještě jako takhle exponovaný. Takže jsem vystoupil a od té doby tam nejsem. Okay. Dobře, když teda teďka jsme se bavili o té covid vakcíně, tak já nevím, jestli jste si všimnul, protože že na začátku během covidu, když to vyšlo ven, tak jako já teda osobně jsem si dal 2 dávky, protože jsem chtěl cestovat, i když jako kdybych necestoval, tak si nejspíš ani si nedám, protože mladý, nemám problémy a tak dále. Ale vlastně byly takové ty teorie, že jako hele, budou na to lidi umírat potom nějakým způsobem a tak dále. A co je vlastně zajímavý, je, že když se teďka koukneme, tak jsem viděl, že vlastně v rok 2020, 2021, 2022 teďka vyšla nějaká studie, která ukazuje, že bylo asi 3 miliony excess deaths, který jako pokračují i po tom, co skončil ten covid. Dokonce jsem si všimnul, že teďka Velká Británie nedávno vydala to, že měli za rok 2023, takže minulý rok, 100 000 excess deaths navíc, který excess deaths jsou jakoby smrti navíc, oproti normálu, že jo? Což byly jakoby oproti normálu před covidovými číslama. Takže i vlastně za rok 2023, že tady máme nějaký jako velký smrti a bylo to právě i zajímavý v tom, že to bylo jako extrém i co se týče jako nemocí srdce, jo, úmrtí na nemoci srdce. Co si o to myslíte vy? Je to možný, že by to teoreticky mohlo být jako i z té vakcíny? To je teďka jako chci čistou spekulaci. Je mi jako jasný, že no... Možný to bylo,
ale protože se bavíme s inteligentními posluchači, předpokládám, jestli se na nás někdo dívá, tak začnu ze široka. Jedním z pravidel farmaceutického práva je, že necpu do populace léky zbytečně, ani kdybych je znal. Jo? A tím spíš Což ta vakcína vlastně byla jako nová, že jo? Hodně nová. A tím spíš, že do nich necpu, jako když je ten lék nový. No. Tam by skutečně jako bylo přípustné použít ten dosud neznámý lék, jo, byť třeba jako narychlo registrovaný, jenom tam, kde těm lidem hrozí obrovský riziko prostě z té nemoci samé. Jo. Takže to byl jeden z důvodů, proč jsem byl proti té plošné vakcinaci, z toho důvodu, že o té léčivé látce, která v případě mRNA je ještě k tomu extrémně inovativní, jo, tak jsme nevěděli dost. Ještě jeden příběh z minulosti. U spousty léků se na jejich smrtící vedlejší účinky přišlo třeba po 5 nebo po 10 letech, jo, kdy se jako celou dobu používali a vypadalo to bezvadný. A kvůli tomu existuje systém takzvané farmakovigilance, neboli sledování toho, co ten lék dělá i po tom, co se začal používat. Jo. Konkrétně v 50. 60. se vyvinul lék zvaný thalidomid, který pomáhal ženám od těhotenských nevolností. Jo, kdo měl těhotnou manželku, jo, tak ví, jak kdo sám je žena, tak ví tuplem. Jo, to fakt nechcete. Jo. Takže když přišel lék, který jako tohle toho ulevil, tak prostě byl totálně populární, všichni to milovali. Až na to, že se začalo zjišťovat, že po 5 letech se objevují děti, které měly místo rukou ploutvičky, jo, prostě nevyvinuly se jim ruce, protože to jo, prostě jako zásadním způsobem poškozovalo plod. A ještě k tomu, jako, jo, to byl malinký rozdíl prostě v jedné jako molekule, prostě no, v části té molekuly, která to dělala. A teprve v podstatě víc než po 10 letech jako se po celém světě zjistilo, že se to musí zakázat. Jo? Ale jako ještě po 5 letech se jako to začínalo teprve jako tušit, že tam nějaký problém být může. Jo? A proto, když se ptáte, jestli jako teďka ty XSD, jo, ty dodatečné smrti jsou v důsledku vakcíny, tak korektní na to odpovědět, že jako to budeme spolehlivě vědět tak jako možná za 5 let. Moje teorie tady a teď je taková, že to může mít 3 příčiny, protože ta dodatečná úmrtí tady objektivně jsou, jo, to není debat. Jo. Jedna z nich je, že je to z vakcíny, jo, že prostě něco dělá, co jako tomu organismu nesvědčí. Druhá možnost ale je, že přes tu populaci prošel ten covid, jo, a ta nemoc jako taková způsobila změny, jo, na srdíčku, prostě jako na všem možným, a že to jsou důsledky toho covidu jako takového. A pak je ještě třetí možnost, že jsme populaci udělali jako naprostý peklo prostě z hlediska zdravotního, jo, z hlediska životního stylu, kdy se ty lidi nehejbali, kdy byli vystaveni stresu a strachu, kdy byli zbaveni možnosti pravidelných kontrol u lékařů. Jo, to znamená, že když měl někdo náběh na nějaký kardio jako problémy, jo, tak mu je to ukázkově zhoršilo a ještě ho to dostalo jako od preventivní péče. Jo. A tady vidíme v podstatě to, co se stane, když vypnete zdravotnictví jako na 2 roky. A taky je možný, že je to kombinace všech 3 těch příčin. Jo, já si myslím, že to je jako ta kombinace. No. To je můj osobní názor. Dobře, tak a než půjdeme k kandidatuře do EU, tak ještě taková poslední zajímavost. Když se bavíme o těch vakcínách mRNA, tak včera vyšla zpráva potvrzená už i Mezinárodní zdravotnickou organizací, že umřel první člověk v Mexiku na ptačí chřipku. A týden zpátky Moderna ohlásila, že připravuje testy na lidech na nové jakoby mRNA vakcínu na ptačí chřipku. Co si o tom myslíte? Můžeme si nasadit teďka takový ten tinfoil hat, jak se říká. A případně dal byste si, když by náhodou se to teďka rozjelo zase jako za covidu? Zatím bych si ji nedal a musel by mě někdo přesvědčit jako o tom, že jsem skutečně natolik ohrožený ptačí chřipkou a že o té vakcíně víme dost, jo, abych to začal zvažovat. Jo, a na to bych se ptal svého ošetřujícího lékaře. Protože takhle, ptačí chřipka je něco, co zde už bylo. Nutno říct, že se liší kmen od kmenu. Jo, to jsou různý prostě jako typy. Jo, některý jsou relativně v pohodě, jiní jsou velký průšvih. Jo. A protože ty farmafirmy chtějí být připravené, jako až to vypukne, tak aby ten produkt měli hotový, tak samozřejmě zkoumají jednak ty existující kmeny, jednak i třeba laboratorně jako vytvořený kmeny a snaží se na to připravit se jako dopředu jako domácí úkoly, aby když to přijde, tak aby to ta laboratoř vyplivala jako velice, velice rychle.
Mhm, Jo? mhm, Takže na tu ptačí chřipku je možný, že už jako ta Moderna skutečně reagovala, protože oni teďka mají tu technologii, to RNA, a zkouší, na co všechno by to mohlo fungovat. Jo? Jestli prostě na COVID nebo na ptačí chřipku nebo na rakovinu, jo? Na všechno možný. Jo? Takže teďka vypili vakcínu, ale nevím o tom, že by ji měli zaregistrovanou a otestovanou na lidech. no, Takže oni v teďka tenhle ten testují, jakoby připravují testování, no. Jo, jo. Jo, to znamená, že tam potrvá minimálně jako rok, možná díl, než Mhm. to dostane registraci, tak aby se to mohlo běžně používat. A myslím si, že se tím můžeme zabývat jenom jako zajímavostí z oblasti vědy, a ne jako něčím, co bychom si jako v nejbližší době dávali nebo dokonce byli povinni dávat. Jako tam nejsme ještě. Mhm, mhm. Dobře, tak jo, půjdeme na EU kandidaturu. Mhm. První taková otázka je, budu se ptát jakoby na různý témata, co mě osobně zajímají jako voliče. A pro mě nejdůležitější je vlastně váš názor na svobodu projevu. A co se týče i tohohle z toho, tak Digital Service Act, který už prošel, a nebo Media Freedom Act. Co si o tom myslíte? I teoreticky, jako co byste v tom parlamentu dělal, kdyby se to nějak ještě třeba řešilo znova? Úplně nejobecněji. Jako, já jsem to říkal na té konferenci, kde jsme oba byli, a doporučuji všem, aby si to pustili, to jako skutečně se hodně povedlo. Svoboda slova je hrozně důležitá, abychom opravovali kurz, když se vydáme špatnou cestou. Jo, aby dizidenti mohli říkat, tohle je blbě, jo, pojďme se vydat jako po jiné koleji, protože tahle to vede na zbořený most. Krásně si to můžeme ukázat na tom covidu, o kterém jsme se bavili, že kdybychom včas poslouchali, hele, ona ta vakcína nefunguje jako vakcína, ona vytváří kolektivní imunitu, nemusíme lidem zakazovat chodit do hospody a na lyžařský svah, no, když ji nemají, tak bychom byli všichni mnohem šťastnější a bohatší. Takže svoboda projevu je důležitá, abychom včas dělali správné věci a nedělali bludy a dogmata. Z toho důvodu musíme snést i to, že občas se ve veřejném prostoru říkají blbosti. Jo? Protože je menší riziko, jak si nechat bujet blbosti, protože lidé si to stejně přeberou, jako většina lidí je normálních a rozumných. Jo? A nepotlačíme něco, u čeho se ukáže, že je to vlastně ta klíčová věc pro správné směřování společnosti. Dále, Evropskou unii vnímám jako něco, co si zřídili členské státy, aby to pomáhalo jejich společné prosperitě a míru. A ne jako něco, co by nám mělo vládnout a říkat, co si smíme myslet. Takže tyhle ty nástroje, Digital Service Act a podobně, si myslím, že vůbec nemusí být europeizované, nemusí se dělat v Bruselu. Můžou si to ty státy udělat, jak chtějí. Takže z tohoto důvodu bych primárně byl spíše pro ne takové regulaci. A pak ještě poslední věc. Jsou některé projevy, které jsou zakázané, ale nejenom v Evropě, ale všude a už dávno. A to je třeba, když se nabádá k tomu, aby jste někoho zabil, jo, nebo se šíří informace prostě, jo, o prodeji jako tvrdých drog, jo, prostě jako tak tyhle ty škaredý věci, pedofilie, jo. Ale na tohle to už dnes máme nástroje trestního práva. Vlastní zákony, ano. Vlastní zákony. A spíš než na to dělat nějaký evropský mechanismus, tak je zapotřebí přenést orgány činné v trestním řízení, řekněme, do 21. století. Jo, kdy se spousta těchto pomluv, nenávistných projevů a tak dále už neděje v novinách nebo na ulici, ale děje se nám na síti. Právně je to úplně to samý, jo, ale věcně ten policista to musí stíhat jako výrazně jako jiným způsobem a oni to neumí. Jo. Ale tohle nemůžeme sanovat tady tím, že ustanovíme nějakého strážce nad dezinformacemi, protože vždycky bude ta otázka, kdo hlídá hlídače. Jo. Ipsos custodes, jak říkali staří latiníci. Jo. A já fakt nechci, protože jsem to zažil za toho covidu, že mě tady dělali fakt check lidi, kteří prostě jako sotva jako odmaturovali. Jo, kteří nevěděli vůbec nic prostě jako ani o právu, ani o ochraně veřejného zdraví. A přesně k tomuhle to směřuje, že někdo takhle jako kovanej dostane tuhletu pozici a bude říkat výrazně inteligentnějším lidem, jako co nesmí jako říkat o vědeckých. Máme na to teďka novýho plukovníka, pokud se nepletu. No, to je tragédie. Jako to je tragédie. To úplně. Já jsem viděl nějaký sestříhaný záznam z toho, jak měl přednášku v nějaký vesnici a říkal jsem si, a do prdele. Plukovník Otakar, nevím. Foltín. Jako, a to je dobrá odpověď na to, proč nejsem u Pirátů, protože Ivan Bartoš ho v Superdebatě citoval. Jo? A citoval ten jeho neuvěřitelně debilní příklad, že prostě, když chlap vidí, jak bijou na ulici ženskou, tak jim má přijít na pomoc a že je to úplně stejné, jako když je někde v zahraničí válka, tak tam jako musíme se do té války taky zapojit.
Jo? Jako rozdíl mezi jako vstupem do války jako v mezinárodních vztazích a pomocí dámě v nouzi je prostě, to je hrozně špatná analogie, to tak prostě není, to je blbost. Ano. Zatímco tady jako člověk bojuje sám za sebe, nebo jako dává svoje zdraví v šanc, tak tady by dával jako 10,5 milionu lidí, že jo, v šanc. Přesně. No, je to Ta úplně pravidla jsou jiná. No. Ano. Jo, takže jako Foltýna se bojíme a nechtějme, aby nás tady hlídali takový lidé, co si smíme říkat na sítích. Ještě k tomu se ptám, co týče toho svobody projevu, tak co si myslíte o hate speech laws? Jako, teďka, že to vidíme, myslím, v Irsku nakonec kvůli tomu dokonce snad i spadla vláda, nebo ne, tam to dokonce mají, nekecám, ale tam padla vláda kvůli něčemu jinému. Kvůli tomu, že chtěli měnit, co je muž a žena, nějak jako v právu, to nevím. Ale vím, že teďka ve Skotsku to tam třeba mají, v Kanadě mají něco podobného. Co se týče jako nenávistního projevu, ale ne jako přímo nabádání k nějakému násilí, co máme my u nás samozřejmě taky, ale jako je to fakt jako čistě hate speech laws. Co si o tom myslíte? Nevím, jestli to sledujete. Sleduju taky s obavami. My máme už v našem právním řádu hate speech laws, protože když přeložíme trestný čin podněcování k nenávisti, jo, tak to je hate speech. Jo? A máme postavenou věrohodnou strukturu, kdo to vyšetřuje, kdo rozhodne, jestli to je hate speech nebo ne. Jo? To je trestní soud, od kterého se můžete někam odvolat. Jo? A takhle to funguje, jo? Protože máme nějaké hřiště, co je slušné jako říkat na veřejnosti a co už je hate speech. Jo? A ty mantinely nám hlídá soud, jo? Který je stanoven podle ústavy, není to nějaký Foltín. Jo? Naproti tomu, s čím přichází třeba v tom Skotsku nebo někde jinde, to už je něco úplně jiného. To je snaha potlačovat v podstatě alternativní vidění světa, které je nazváno nenávistným, ale ve skutečnosti je pouze nesouhlasným. No, a napsat si na to zákon. No, tohle je strašný trouble. Takže za mě jako tohle ne. No, tohle je špatně. Ono jako docela i průsede to, já nevím, jestli to lidi vědí, ale já jsem ten Digital Service jakoby četl a ono vlastně svým způsobem už je to prorvaný i do toho Digital Service Actu. Je tam jako proti vlastně hate speech proti minoritám, nějakým sexuálním menšinám a ještě jako gender, jo. Takže myslím, že to něco už takového tam dokonce jako už prolezlo i v tom Digital Service Actu. Takže když tak, já vím, že jako vy vlastně z té pozice europoslance nemůžete, že jo, zakládat nějaký jako nový zákony nebo změny, ale to mě vlastně ještě, když jsme u toho, já se dostanu k těm dalším otázkám, ale kdybyste teoreticky mohl nějakým způsobem změnit, jak ta Evropská unie jako funguje, šel byste do toho, protože mě osobně, třeba já trošku svůj názor, tak mě osobně vadí to, jakým způsobem teďka vlastně máme komisi, která všechno dává ze zhora dolů a ty europoslanci jsou vlastně kývači jenom ano, ne, že jo, velmi často. Co si o to myslíte, o to vlastně fungování té Evropské unie teďka, jak je? Začnu od těch europoslanců. Je dobré nezaměňovat jejich formální pravomoce, které jsou skutečně nízké, s jejich jako vyjednávacími možnostmi, které jsou takové, jak je ten europoslanec jako šikovný, výřečný, schopný navazovat aliance. Takže kdo tam půjde jenom prostě zvedat ruku, tak ten skutečně nemá skoro žádné pravomoci, je to vyhazování peněz ho tam držet. Ale předpokládá se, že za tu svoji skupinu voličů a za ten svůj stát bude bojovat tak, že bude jak slepička prostě pro kohoutka obíhat prostě jako komisi a radu a všechny ty jako byrokraty, co tam jsou a ostatní frakce jako v Evropském parlamentu a snažit se toho sestavit nějaké řešení, kterým zlepší nebo aspoň trošku posune to, co je dneska špatně. Jo. Jenže na to musíte mít borce, který jednak umí vyjednávat, jednak primárně umí jazyk, jo, protože jako nemůžete vyjednávat jako s překladatelem, to nefunguje. Jo, kdo to někdy zkusil, tak prostě to nejde. Jo. A taky jako musí mít představu jako o té věcné problematice, jako čeho chce dosáhnout, aby když se bude bavit prostě z lobbysty pro i z lobbysty proti, tak aby obstál, jo, a nenechal si tady nabulíkovat nějakého postu. Ale je pravda, že ta Evropská unie jako taková je hrozně jako neohrabaný nástroj a drahej. Původně to vzniklo jako skutečně systém soustava mezistátních smluv. Jo? A pořád ještě náš ústavní soud to řekl, že státy zůstávají pány těch smluv,
Jo, konec konců můžeme i vystoupit, jo, podle článku 50. Mhm. Jo. A právě ty státy by měly teď trošičku zakleknout na tu Evropskou unii jako instituci, aby hleděla zracionalizovat a odbyrokratizovat svoje procesy, protože jako se tam spálí strašných peněz daňových poplatníků. Není důvod, jo, ono to všechno totiž má svoje jako historické důvody, toho typu, že se vyvažovali prostě Francouzi s Němci ohledně prostě rozhodovacích pravomocí, ohledně ekonomiky. Jo, třeba celý zemědělský dotace prostě vznikly, jo, taky, jo, jako z podnětu Francouzů, jo, se tomu říkalo prostě jako, jo, francouzský zemědělství za německý peníze, jo, celá Evropská unie. Jo, což už je dávno pryč, jo, už jsme jako o desítky let jako jinde, jo, ale prostě pořád tyhle ty věci nikdo nezrušil a takový se tam nahromadilo. Takže je to potřeba očesat, zjednodušit, ale na to bychom potřebovali, aby bylo zvoleno jako minimálně jako nějakých 300, možná 400 europoslanců, kteří to takhle budou vidět taky. Jakou tu dáváte šanci, že se to povede, něco takového? A teďka se jako vidíme, že ten tlak oproti tomu mainstreamu Evropské unie je. Mohl by, ne? Vidím tu šanci docela solidní. Jo? Oni se proti tomu establishment se proti tomu snaží bojovat, protože jako nic nevzniklo bez příčiny a není udržováno bez příčiny a on je to obrovský nástroj lobbingu. Jo? To, co třeba jako některé průmysly, farmaceutický, automobilový, jakýkoliv jiný, a nátlakové skupiny, představme si třeba nějaké ekologisty, v životě neprotlačí na národní úrovni, tak můžou propašovat prostě jako přes tu komisi a přes ten parlament, jo, aby nám to spadlo prostě do té České republiky. Jo, a na tohle musíme říct jako ne, tohle to nechceme. Jo, ale myslím, že teď už jsou ty lidi dost naštvaný na to, aby skutečně zvolili, jo, těch 400 poslanců, kteří pak budou moct zvolit komisi podle sebe a s tímhle procesem se začne. Ono to má i alternativu. Ono to má alternativu hromadného exitu. Czexit je strašně nepraktický, jo, jako ekonomicky by na tom byli bytí, jo, ale umím si představit, že když vystoupí prostě jako více států jako střední Evropy, jo, nějaký bývalý Rakousko, Uhersko plus prostě Bavorsko, Sasko, jo, a řeknou, hele, nás už to takhle nebaví, tak ve skutečnosti nevystoupí, ale dojde k tomu, že ty ostatní státy začnou vyjednávat, aby se našel nějaký kompromis. Protože nikdo nechce se rozvést, jo, všichni jako přistoupí na nějaké řešení. Ale ten tlak musí vzniknout od lidí. Já třeba vidím i to, že by se to dalo dělat tím, že by se některé ty věci prostě dodržovaly. Jo, vidíme Maďarsko, který jako, co se týče třeba jejich migrace, oni si ty své hranice hlídají. Jo, viděli jsme Polsko, jak v roce 2022, myslím to bylo, který prostě řeklo, hele, my si tu elektřinu budeme prodávat nejdřív sobě, protože jako ty vaše ceny jsou moc drahý a to, co budeme mít navíc, to vám budeme prodávat. Jo, a jako já si myslím, že i tímhletím způsobem vlastně ty státy můžou tlačit na tu Evropskou unii, aby změnila ty mechanismy, který mají teďka zavedený. To je jako i cesta, kterou vidím trochu já, no. Tohle je perfektně řečeno a suše právnicky k tomu jenom dodávám, že ty státy zůstávají svrchovanými. My nejsme federace jako Spojené státy americké. Takže to, co jste zmiňoval, nebo teďka, když Holandsko řeklo, že vlastně migrační pakt je nezajímá a že si zpřísní migrační pravidla, tak se to prostě stane. To ona neexistuje jako na konci dne ani žádná jako evropská, jako nějaký evropský policajt, který by jako na ten stát jako začal bušit. Teď to mimochodem zkouší belgické předsednictví vůči Maďarsku. Jo, za to, že Maďarsko... To oni zkoušejí jako dlouhodobě, mám pocit, jako proti Maďarsku, no. I když jako některé věci, co třeba se dějou v Polsku, tak tam nevadějí, stejné věci v Maďarsku vadějí a tak dál, no. Co zvolili Taska, jo, ale u toho Maďarska... U toho Maďarska mají velký problém s sankcemi proti Rusku, že Maďaři prostě do toho hážou veto a s tím, že se očekává, že Maďaři zavetují přistoupení Ukrajiny, pokud bychom se dostali takhle daleko. A chtějí ho zbavit těch hlasovacích práv, aby to šlo bez nich. Jo, až takhle. No, to problesklo jak 3-4 dny zpátky, jenže ono to má háček. Aby bylo možné podle toho článku 7 spustit tu proceduru zbavení toho protivního státu těch hlasovacích práv, tak v jednom momentě toho procesu se všechny ostatní státy EU musí shodnout, že porušuje článek 2, což jsou základní evropské hodnoty. A základní evropské hodnoty nezahrnují povinnost jít válčit mezi dva nečlenské státy jako Evropské unie, ani povinnost přijmout nějaký nový stát jako do té party. Jo, takže na tomhle by to právně nemělo jít a věcně, protože musí být jednomyslnost všech, kromě toho Maďarska, tak tady je hrozně důležitý Fico. Jo, protože když ten to neodbouchne, no. Ten to neodbouchne. A stejně tak zase, kdyby šli po Ficovi, tak se zase neodbouchne Orbán, že jo? Takže jako když jsou dva, jo, tak tenhle ten článek 7 nefunguje.
Hezky, hezky. Dobře, a když jsme se teda zmiňovali teďka to veto, tak jaký je váš názor na právo veta? My jsme se to, že v Lisabonské smlouvě jsme se zbavili ohledně migrace, ale máme ho, myslím, teďka ještě v zahraniční politice, myslím, ještě nějaký 2 věci, teďka mi to vypadlo z hlavy. Co si o tom myslíte? Veto jednoznačně zachovat. Mimochodem, ono to ani jinak nejde. Já jsem to říkal těm staňákům na těch debatách, hádali jsme se u toho Špačka, u takového toho blogera. To je dobrý. Tam jsme si chytli strunečku a on nás to nenechal doříct, protože jako si myslel, že to nebude jako ty děcka v tom sále bavit. Já si myslím, že by je to bavilo. A Trunečka je mimochodem chytrej, přestože je staňák. Ale ono je to tak, že už když se schvalovala Lisabonská smlouva v České republice, tak to poslali k ústavnímu soudu a ten k tomu dal noty, jako kdyby se ta pravidla podle té Lisabonské smlouvy stala protiústavními, kdyby se dostala do rozporu s článkem 1 ústavy, což je, že jsme svrchovaný stát. No, a ten ústavní soud tam řekl, že skutečně, pokud bychom ztratili možnost svrchovaně rozhodovat o zásadních otázkách jako České republiky, tak v takovém případě by se tenhle kousek té Lisabonské smlouvy dostal do rozporu s Českou ústavou a tím pádem by byl neplatný. Jo? Čili nejde vpašovat v podstatě federalizaci Evropy skrz Lisabonskou smlouvu jako do naší ústavy a nejde tam ani vpašovat tou oklikou, že se u všeho podstatného zruší právo veta a tím pádem o nás budou rozhodovat Němci s Francouzi. Okay. Dobře. Tak jo, potom teda se zeptám na to, u čeho jsme se potkali vlastně. Migrační pakt. Co si o něm myslíte a ideálně, jak by se migrace měla v Evropské unii podle vás řešit? Začnu od konce, abychom nebyli extremisty a populisty, jak říká Danuš Nerudová. Problém migrace začíná v těch výchozích zemích. My tam děláme převraty, děláme tam barevné revoluce, prostě jako koloniální země si tam jako normálně vykořisťují prostě ty státy, dosadí si tam nějakou klaku, aby tam to mohli vozit suroviny. Jako hrozný. My nejsme koloniální země, my nemáme tuhletu historii, jo? Ale když se podíváte na Libii nebo Sýrii, no, to byly země, které nějakým způsobem fungovaly. Můžeme si o těch režimech myslet, co chceme, ale prostě bylo to tam jako plus minus k žití. Takže jednak odtamtud ti lidé neutíkali a jednak ty země fungovaly jako špunt na té migrační trase v případě Libye z té střední, z toho prostředku Afriky jako sem. Ve chvíli, kdy jsme je rozvrátili, a když říkám my, tak tím nemyslím Českou republiku, ale velmoci, tak prostě tenhle ten špunt... Ale tak Amerika si ráda hraje, no. Takže no, jako Francie taky v té Libii, že jo, nebyla úplně nevinně, no. Historie se nám projevuje, nesmíme to vidět jako bez historického kontextu, ale ano. Ten problém je, že prostě teď ti lidé odtamtud utíkají a máme v podstatě jenom 2 možnosti, buď je sem vpustit, ale my sem nemůžeme pustit nadlimitní množství lidí s kulturní jako rozdílností prostě tak obrovskou, jako je mezi námi a nimi. Jo. A nebo v podstatě musíme jako napevno zavřít ty hranice a bránit si aspoň stejně intenzivně jako třeba Austrálie. Ale jako tyhle ty věci jako nejsou na pořadu dne. V tom migračním paktu se pouští do něčeho úplně jiného. Považují za danost, že sem ty 100 000 migrantů proudí a že projdou přes tu propustnou hranici a jenom řeší, jakým způsobem si je rozdělíme. A on to trefně řekl ten mladý premiér od Francie, že vlastně celý je to bič na východní země, aby buď relokovali ty Afričany k sobě, anebo aby zaplatili výpalné Itálii, Španělsku a dalším zemím jako za... A teď jste mi vypadnul, možná vám umřel mikrofon? Jo, teď to cvaklo. Tak, jedeme. Jo. Aby výpalné s španělským, italským zemím a tam to mi to umřelo někde. Tak. Jo, čili pro Českou republiku a i střední Evropu Polsko začalo strašným způsobem prskat. Je ten migrační pakt nevýhodný, ale já jsem přesvědčen, že se narodil mrtvý. Proč? Přesvědčilo mě o tom Holandsko. Jo, protože v Nizozemí řeklo, prostě my zpřísníme migrační politiku a ty ostatní země to akceptovali. Takže jako, myslím si, že bude revidován anebo zrušen dřív, než v tom roce 2026 začne platit. Tak ono, já vím, že Dánsko, že jo, severský země jako vlastně, už to je teďka jako rok, co přesně zpřísnili tu politiku taky, jo, takže to není jenom Orbán. Já jsem třeba jako osobně v minulosti byl takový ten vítač, který jsem říkal, hele jo, všichni tady budeme krásně spolu žít a tak dál. A ono jako teoreticky to jde, ale musí to být jako pomalu, ta migrace a musí tam prostě i být ta integrace a
Ne, že to pak jako dopadá jako teďka v tom Švédsku, kde tam, co se děje, přitom to byla jedna z nejbezpečnějších zemí, jako ještě 10 let zpátky, jo, tak to bychom si každý měli jako trošku vzít na pováženou, no. Přesně, přesně. Já jsem to zkoušel vysvětlit dětem, když se mě ptali, jako, proč teda ty lidi z té války jako sem nemůžou utíct. Jo? Mojím dětem je 10 a 8 let. Jo? A já jsem říkal, že jako, ten problém tady vždycky bude a dá se hrozně těžko zvládat, protože je to stejné, jako my, kdybychom my utíkali tam, jo, do nějaké země, které je jiné kultury, kde třeba jako ženy musí chodit v burce, jo, nebo prostě jo, jako se domlouvají sňatky. Jo, což je běžný, jo, bylo to tak u nás, jo, kecal z prodaný nevěsty nebyl nic jiného, jo. Ale prostě my jsme se někam posunuli a ty jiné země ne. A my, kdybychom tam přišli, tak se třeba dokážeme přizpůsobit těch jejich normám, aby nás někde neukamenovali na ulici, ale prostě doma jako podle toho žít nebudeme a bude trvat třeba 3 generace, jo, než to skutečně zinternalizujeme. A stejně tady, když oni přijdou k nám, jo, a budou zvyklí, že prostě holce domlouvá prostě jako sňatek táta, jo, tak prostě ta rodina a její bratři prostě vytáhnou kudly na každýho vometáka, který jako někde zbalí na diskotéce, jo, a nebudou chápat, že prostě u nás je to normál. Jo, to je banální příklad, ale skutečně, jakkoliv si vážím obrovsky jako jiných kultur, tak jsem si vědomý jejich odlišnosti. Já jsem hodně cestoval s baťůškem, jako méně než po hotelích, takže si uvědomuju prostě, jak ty lidi v některých zemích jsou bližší a v některých jsou hodně dál. A myslím si, že je máme respektovat, neválčit s nimi, čím odbouráme tu nutnost, aby ty lidi utíkali. To si myslím, že by mělo být hlavní. Prostě to je to řešení. Evropská unie by měla trošičku stát se takovým drábem americkým a říct mu jako ne, už ti to nebudeme dělat, jako nebudeme ti to tolerovat. A myslím si, že se to pomalu začíná dít. Jo, když se podíváme teďka, jak ty evropské země si pomalu začínají jako stoupat za Palestinu, jo, protože co si budeme nalhávat, jako Izrael a Amerika je jeden z hlavních důvodů, proč se tam ty války jako dějou na tom Blízkém východě. A pokud jako Evropa neřekne dost, tak ty migrační vlny tady budou a my to odneseme jako ve velkém. No, je to tak, no. No a když jsem se teda, teďka budu přeskakovat, ale když jsem začal mluvit o té Palestině, co si myslíte o tom, co se děje tam v té Palestině? A ještě v rámci toho, co si myslíte o tom, že náš pan premiér popírá legitimitu Mezinárodního soudního dvoru, která chce dotáhnout Netanjahua nebo Bibiho do Hágu? Co si o tom myslíte? Já jsem kritizoval prohlášení premiéra Fialy, protože my jsme členským státem toho římského statutu, toho Mezinárodního trestního dvora. A my jsme závislí jako malá země. No to jste řekl vy, já vás budu citovat, jo, aby bylo jasno. Jo, že jako malá země jsme závislí na tom, aby fungovalo mezinárodní právo, protože ve chvíli, kdy to bude právo silnějšího, tak to pro nás bude fakt špatný. Jo, vlastně takže mně to přijde jako bezpečnostní riziko popírat mezinárodní právo pro naši republiku. No. Přesně tak a to je důvod, proč jsem kritizoval Černochovou, která se jako někde večer jako společensky unavila a pak chtěla vystupovat z OSN. A proč jsem kritizoval Fialu, když tady řekl, že považuje za děsivé, že bychom měli jako respektovat jako genocidní zatykačení. Podle mě to je genocida, no. Jako, když zničíte 80% infrastruktury a ještě, no, pokračujte. Já bych se rozjel. Ale je to tak jako Jihoafrická republika vedla spor před Mezinárodním soudním dvorem v Hágu. Jo, ne tím trestním, ale tím Mezinárodním soudním dvorem ohledně genocidy. A tam ten právní názor, byť předběžný, jako je, že tam k té genocidě a podněcování k genocidě dochází. Takže jako já nemusím jako jít do faktů, která samozřejmě neznám, nebyl jsem tam a můžu se odpíchnout od toho, že to zjistil ten soud. Takže je nepřípustné. Ten soud přímo řekl, jako, že by si měl dát Izrael pozor na to, aby se to nedělo, a teďka už řekl, že ten pozor si objektivně nedává, pokud se nepletu. Jo, no, je to tak, je to tak, je to tak. Dobře, takže to takhle. A teda, když už se bavíme o těch válkách, když teda v Palestině to je spíš masakr, tak co si myslíte o tom, co se děje, o válce na Ukrajině a jak by se podle vás měla řešit? Moje vnímání světa vychází z Huntingtonova střetu civilizací, který je dle mého názoru správným popisem toho, co se teď na světě děje. Opouští nás perioda 30 let trvajícího unilateralismu hegemonie Spojených států. Jo, a neříkám to s radostí, protože ona pro naši část světa znamenala mír, jo, pak s Amerikána, jo, my jsme nemuseli nic řešit. Samozřejmě v jiných státech jinde na světě to bylo trošku jinak, jo, ale pro nás to činí ten svět nebezpečným, takže se z toho neradujeme, ale přijímáme to jako fakt.
A není v zájmu České republiky bojovat v konfliktech na celém světě za udržení americké hegemonie, ale spíše připravit se na ten multipolární svět. Jak Izrael, tak Ukrajina, tak potenciálně Tajván, tak to, co se děje v některých afrických státech, považuji jenom za lokální projevy toho většího sporu a spíš než bezpečnostního ekonomického, kdy si říkají o svoje ty státy, vlastně jako je Čína, Indie, Rusko, jo, BRICS, jo, a chtějí narušit tu ekonomickou, ergo i vojenskou, ono je to provázané, hegemonii Spojených států. A nešťastná Ukrajina se v tomhletom stala válčištěm, protože pan prezident Zelenský a předtím Porošenko po Majdanu za sebe nechali udělat razící štít jako v podstatě té americké strany, jo, což je dovedlo do neřešitelné války s Ruskem. Neřešitelné, protože to není válka mezi Ukrajinou a Ruskem, ale je to střet, který má tuto jakoby hlubší ekonomicko-bezpečnostní podstatu. A z toho důvodu jsem přesvědčený, že i v zájmu Ukrajiny už není to, co je v zájmu zelenského režimu. V zájmu Ukrajiny, aby se ty velmoci domluvily na tom, že se ten konflikt urovná, že se akceptuje v podstatě ta nová politicko-mocensko-ekonomická rovnováha na jedné straně mezi Ruskem a Čínou a na druhé straně mezi tím, co se jmenuje Západ. Ano, ono to nejspíš povede k tomu, že ten Západ ztratí velký kus prestiže a pro nás jako pro Evropu, možná třeba jenom pro tu střední Evropu, to bude znamenat, jako, že budeme tendovat neutralitě. Já si umím takový vývoj představit, ale teď jsme... Já si myslím, jestli na to doskočím, já si osobně myslím, že my bychom se měli jako spřátelit jako Evropa s arabskýma zeměma a muslimskýma zeměma. A tam si myslím, že a to by mělo být jako samozřejmě držet se furt jako Ameriky jako spojence, jo, ale rozehrát to rozumně na všechny strany, stejně jako to dělají všude po světě teďka, no. Je to přesně tak, protože ty mezinárodní vztahy mají jak bezpečnostní, tak ekonomický aspekt. A tam je důležité vyvažovat ty jednotlivé zájmy, abychom se nedostali do vleku žádného z nich. Zejména podle toho, co mi říkal jeden člověk, kterému jako mám tendenci věřit, že je možné, že se Spojené státy z Evropy do roku 2028 stáhnou. Jo? A v takovém případě, pokud by to tak bylo, a my jsme byli rozhádaní s celým zbytkem světa, tak budeme v hrozně špatné diplomatické situaci. Oni tomu říkají v moderní teorii mezinárodních vztahů hedging, jo? Že se snaží ten stát ani se nedostat do toho, bandwagoning se tomu říkalo, do toho vleku v podstatě toho regionálního hegemona. Takže ani nechci, abychom se dostali takhle do vleku třeba Ruska, jo? Ani pro nás není super jako ten balancing, vyvažování, kde bychom my dělali ten razící štít, snažili se vyvážit toho silného tím, že uděláme jako alianci slabých, která třeba půjde do války proti tomu silnému. Ale dostat se do té situace, kdy sedíme na tom plotě, jo, a snažíme se na něm udržet, aby jsme nespadli ani na NATO, ani na onu stranu. Abychom ekonomicky byli silní, protože budeme obchodovat s arabským světem, s čínským světem, s Západem, s Afrikou, s Ruskem. No. A současně v té bezpečnostní linii samozřejmě znamená to, že budeme muset zbrojit, ale ne pro intervence v zahraničí, ale pro vlastní obranu. No jasný, to teďka jako kvůli tomu vlastně svým způsobem já mám pocit, že Evropa byla tak jako připosraná a na všechno a té Americe jako i kývala, protože my tady nemáme žádnou armádu. No a to vlastně se dostává k mojí další otázce. Jak byste řešil tu bezpečnost té Evropské unie? Co si myslíte o evropské armádě, jak třeba říkají některý staňáci nebo jiní? A váš názor na NATO mě zajímá. NATO vnímám jako obrannou alianci, která ve chvíli, kdy nedělá nic jiného, než že slouží k obraně stávajících členských států, tak celkem jako jo, nic proti. Protože to pro nás jako neznamená žádné náklady, jo, a má to pro nás, není důvod to zahazovat. Ve chvíli, jo, mimochodem, jako ty 2% na obranu, to neznamená, že si musíme kupovat to, co nám chtějí Američani prodat. To je to, co říkám, bychom ty 2% mohli jako klidně použít a možná by za to byli i spojenci rádi, na to, abychom si pořídili jako dobrou obranu teritoria, kterou máme mizernou. Oni nám to i vyčítají. Nemusíme kupovat nesmyslný F-35. Jo? Můžu se ptat, protože já o tom tolik jako nevím, proč si myslíte, že jsou ty F-35 jako zbytečný nebo špatný? Já si nejsem jistý, že za prvé dostaneme hrozně pozdě a nejsem si jistý, jestli za 10 let ještě ta technologie bude relevantní. Okay.
Jo, to je jedna věc. Druhá věc, i kdyby relevantní byla, tak mnohem naléhavěji potřebujeme prostě jako umět ubránit tady karpatský oblouk, jo, jako kdyby jo, k nám chtěl někdo vlézt. Jo, Mhm, a k tomu si myslím, že víc potřebujeme, jo, naučit se jako lítat s dronama, naučit se prostě jako vést zákopovou válku. Jo, to, co to teďka funguje v podstatě na té Ukrajině, nejsem vojenský odborník, jako nebudu do mhm, toho hrabat, mhm, jo. mhm. Ale mít extrémně drahý Rolls Royce mezi stíhačkama, jo, a pak k tomu nic, jo, jako jo, Jo, roztrhaný jasný, boty. takže koukáte jako, tak jo, chápu, okay. Jo. Dobrý. Jo, takže to je k tomu. Jinak jako, jo, ale za předpokladu, že by pro nás to členství v alianci začínalo vytvářet bezpečnostní rizika, jo, tak v takovém případě se pro nás to členství stane nevýhodným. Mhm. Je pravda, že nikdo v alianci nemusí pomoct nikomu jinému. Já jsem tohleto říkal Farskému a Zdechovskému a oni jako na to kroutili hlavama, ale je to tak. Tam je to jako nějak napsaný tak, že mají nějakým způsobem pomoc, ne? Nebo podle toho, jak je tam napsaný? Vy jste právník, to by... Ten článek 5 říká, že ten stát jako jo, konstatuje, když zjistí, že došlo k útoku na jiný členský stát, tak zváží ve smyslu svých jako domácích institucí všechny prostředky, jo, aby mu pomohl. Jo? Tak takhle šroubovaná ta věc, mohl bych to najít a přečíst. Jo? Ale jsou tam dva důležité body. První z nich je, že nic v článku 5 nenutí k vojenské pomoci tomu napadenému státu. Jo, my můžeme zvážit, jaké prostředky použijeme a poslat mu přímou soustrast a smajlíka. Jo, nějakou munici třeba. Jo. A druhá věc je, není to automatická pomoc, ale je závislá na schválení domácích institucí. To znamená, že i kdyby prezident Biden třeba sebe víc chtěl jít na pomoc jinému členskému státu NATO, tak mu to musí odmávat kongres. Jo? A to tak bylo vždycky, jo? Protože Spojené státy by kvůli své vlastní ústavě jako nikdy nemohly podepsat smlouvu, která by tohleto pravomoc tomu kongresu brala. Jo? A tak já si Takže myslím, že oni teďka dělal to Obama, dělal to i Biden teďka, myslím si, že třeba nějaký jako vybombardování některých zemí, oni udělali jako nějaký ten svůj prezidentský to vyhlášení nebo něco takového, já nevím, jak se řekne neštěstně, a udělali to vlastně i bez toho kongresu, že to, myslím, začalo za Obamy, pokud se nepletu. A je za to kritizování dokonce. Možná to dělal i Bush, nejsem si jistý, nevím. No. Jako jedna věc jsou jako relativně jako malé jako koloniální konflikty, jako kam se jde vyhrát, a druhé je jako válka jako s nějakým peer power, jo, prostě jako s nějakým jako Ruskem, který má jaderný zbraně. Jo, a tam si myslím, že by se jako na to mohli taky vykašlat, zvlášť proto, že my jsme pro ně až terciální bojiště. Jo, oni mají podle mě mnohem větší zájem na tom Blízkém východě a v Tajvanu. Jo. Takže jako nejsme v situaci, kdy bychom se mohli 100% spolehnout, že když se z blbosti jako zamotáme jako tady do nějaké regionální války, takže v ní úplně jako nezůstaneme. Jo. Takže pokud by se přijala Ukrajina do NATO, tak v ten moment je vysoce pravděpodobné, že se dostane do války s Ruskem. Jo, to jako fakt nechce. A myslíte si, že by to vlastně vůbec jako šlo? Protože pokud já se nepletu, tak jako v NATO je přímo specifikovaný jako pravidlo to, že země, která má nedořešený územní konflikt nebo územní nesrovnalosti, tak jako nemůže přece vstoupit do NATO, ne? No právě, jo, a tohle to jako činí jako z celého toho přistoupení Ukrajiny jako do NATO na obranu proti Rusku jako totální bullshit podle mého názoru. No. Podle mě taky. Tak jak já chápu na to, tak by to nemělo vůbec vlastně jít. No. Jako ono se to podle mě nestane, protože se to stát nemůže. Jo? Ono je to takový logický rychlý. Dokud Ukrajina válčí o území s Ruskem, tak nemůže vstoupit do NATO. Jo? Jediný smysl na to je ale pomoci Ukrajině, aby nepřišla o území v konfliktu s Ruskem. Jo? A současně riziko přistoupení Ukrajiny do NATO je důvodem, proč Ukrajina jako je vlastně jako v tom konfliktu jako s Ruskou federací. Jo? Čili jako kdybychom z celé této rovnice jako vyňali to NATO a nechali tu Ukrajinu jako neutrální, jako nárazník, jo? Tak jsem přesvědčený, že ten mír se tam uzavře. Zvlášť já si myslím, že ta válka nemusela vzniknout hlavně. To je ten největší. Přesně tak. Tak. To je ten největší průser. Tak. Dobře. A co se týče teda nějaký té bezpečnosti EU, jak byste ji teda zajistil? Případně nějakou tu evropskou armádu? Společná obrana je jedna věc a otázka, jestli by měla být evropská, protože Evropa vznikla jako hospodářská unie, jako prostor hospodářské spolupráce. Pokud by šlo o tu bezpečnost, tak tam se obávám, že jsou příliš divergentní ty zejména zahraniční zájmy těch jednotlivých členů. Konkrétně jako jsou tam s námi i koloniální velmoci. A my nemáme sebe menší zájem jako jít bojovat někde jako za francouzský Niger. No,
naopak pro ty západní státy nemusí být relevantní některá bezpečnostní rizika, která můžou třeba trápit nás. Takže jako si myslím, že pokud by došlo k nějaké vojenské spolupráci, tak na té úrovni Evropské unie je to nemístné. Dává to spíš smysl v rámci regionálních bloků, které mají skutečně společnou jako dlouhou historii a bezpečnostní zájmy. A já tady nechci jako upadnout jako, jo, do sebeobvinění, že chci obnovovat Rakousko-Uhersko, ale skutečně ta impéria mají určitou setrvačnost. A když se podíváme na mapu bez hranic států, jo, tak ten karpatský oblouk na jedné straně a ty Alpy na druhé straně tady vytváří takový v podstatě historický jako centrum, jo, který jako se vždycky bránilo společně. Jo, a já jsem přesvědčený, že jako jestli něco jako vznikne jako větší vojenská aliance, tak tohle to samozřejmě Rakousko je neutrální, takže by to jako muselo celý fungovat jinak. Což nás vede k tomu, jestli by celý ten blok jako neměl být jako znovu neutrální. Jo, jak za starých časů, kdy se říkalo, jako války nechť vedou ostatní, ty šťastné Rakousko se vdávej a žeň. Jo, možná je to naše budoucnost. Co si myslíte třeba, ale jako nějakým způsobem je podle mě jako potřeba zase, aby se Evropská unie jako vyzbrojila minimálně, aby měla takový ten efekt toho, že je připravena se bránit. Jo? Já osobně si nemyslím, že jako je Rusko vůbec vlastně ani v pozici, že by útočilo na Evropskou unii, jo? Ale dejme tomu za 10-20 let, kdyby tam byl nějaký šílený diktátor, který jako se rozhodne, tak jako je dobrý, aby přece měla jako Evropská unie nějaký zbraně, ne? Válka má tendenci vypuknout tehdy, když pro toho agresora je zajímavější, jako méně nákladné prostě do té války jít, než nejít. Takže my nikdy jako nezabráníme riziku války, ale musíme se ho snažit co možná odvrátit. Odvrátit ho můžeme jednak tím, že se obrníme, jo, že jako dáme najevo, že prostě ten konflikt by byl extrémně nákladný pro toho agresora. A nutno říct, každá moderní válka je extrémně nákladná a ještě nákladnější je potom udržování toho okupovaného území, pokud tam žije v podstatě nepřátelská populace. Jo. Připomeňte mi schválně, jako jestli je nějaký místo, jako kdyby se dlouhodobě úspěšně dařilo jako nějakou zemi nejenom dobít, ale udržet. Jo. Když se podívám v tom arabském světě, jo, ty intervence všechny šly jako, jo, od vítězného začátku, jo, do poměrně jako průšvihového drahého konce. Jo, jako já vlastně říkám, že se stačí podívat, že jako naposledy, kdy se povedlo nějakým způsobem udržet to území jako mírově a spojenecky, tak jako bylo na konci druhé světové války jako Marshallův plán. A to já si myslím, že to fungovalo jenom z toho důvodu, že většina toho toho území byla jako reálně předtím zabraná právě s tou znepřátelenou stranou jednak a druhak, jako protože to bylo velmi kulturně jako blízký ta společnost, jo. A když se vlastně podíváme, tak od Vietnamu jako to je jeden fail za druhým, jako tam se nedaří nic, jo, možná jako ta Jižní Korea, jako dejme tomu, jo, ale no. A to je důvod, proč se mimochodem neobávám jako ruské intervence do Evropy, protože oni jsou schopní se udržet leda na těch územích, řekněme, kulturně i jazykově blízkých a všude jinde je to pro ně prostě drahé. Jo, nejenom proto, že by to museli dobít, ale že by to pak museli ovládat proti partizánům, řekněme. A druhá věc, která je naopak motivací, aby se ty války nevedly, je existence obchodu, který tou válkou může být zasažen nebo ukončen. To znamená, že ve chvíli, kdy budeme obchodovat se s více mocnostmi toho multipolárního světa, například zcela hypotetický příklad, když budeme obchodovat s Tureckem a s Čínou, které mají páku na Rusko, tak proto Rusko bude o něco nepopulárnější jít s námi do vojenského konfliktu, ne protože by se báli nás, jo, ale protože by měli problém s Tureckem a s Čínou. No, a proto si myslím, že třeba kdybych vyjednával za Ukrajince, tak bych hleděl jako získat názor jako, jo, Turecka a Číny. Protože jestli někdo může mít páku na Rusko po stránce ekonomické z hlediska sankcí, tak už to dávno není západní svět, ale jsou to Číňani. Dobře. Ale teda říkal jste zbrojit nějakých ty 2%, co se týče jako toho, tak to asi v pohodě, ne? Je to v pohodě, je to potřebné i kvůli vnitřní bezpečnosti, jo, jako jsme v oblasti migrační krize, jo, tak i na to musíme připravit. Jo. A to je teďka můj jako názor, co bychom měli dělat jako Evropská unie. Mně se jako líbí ne žádná armáda, to si myslím, že je jako šílenost dělat společnou armádu, ale mně by se líbilo, kdyby teoreticky vlastně Evropská unie udělala nějaký, já nevím, jako, já tomu říkám katalog vlastně techniky, která by byla jako společná, kterou bychom nakupovali, kterou bychom hlavně vytvářeli tady v Evropské unii, že bychom si to tady jako dělali, že to by se mi něco líbilo, něco takového, co si o tom myslíte?
Je to pravda, zbrojařský průmysl je také zdrojem daní, přiznejme si to otevřeně. A když už tady stejně jako potřebujeme zbrojit, tak ať radši zbrojíme z vlastních zdrojů, Hmm, což nám i pomůže, když dojde k nějaké krizi a přerušení toho mezinárodního obchodu, to takže je budeme ono. mít vlastní zbraně a munici. Ano, ano, strategicky to je důležitý. Tak, a potom teda se ptám na další věc. Hodně omílaný Green Deal nebo zákazy spalovacích motorů a celkově, co si myslíte o aktuální energetické politice Evropské unie? Já jsem četl hrozně jako hezký názor, že regulace nesmí předhánět technologii. Mhm, A je to něco, co právě teď děláme. mhm, Nejsme v situaci, kdybychom se byli schopni zbavit uhelných elektráren, protože atomové nemáme dostavěné. S plynem máme s dodávkami problém co do ceny a obnovitelné zdroje energie jako nedokážou živit kontinuálně průmysl ani domácnosti. Zvlášť ten průmysl ne, protože ten vyžaduje soustavnou dodávku. A prostě když zrovna nesvítí, tak to bude špatně. Řešila by to technologická změna nebo vývoj technologie, která by umožnila uschovávat tu energii. Tam není problém, jako že by ten vítr nebo ty solární panely to neuměly vyrobit. Ten mm. problém, že oni to vyrobí prostě v nevhodnou dobu, jo, a nejde to schovat do konzervy, jo, a pak to vytáhnout, když to budu potřebovat. Ale tahle technologie Oni říkají ty litiové baterky, jenže tolik jako litia pomalu ani nemáme jednak a potom druhý průser je, že jo, oni říkají vodík a ta technologie, pokud jako vím, tak taky jako úplně není. Nebo jako je v malé míře, ale ne v tom, co by se potřebovali, že jo. Já tomu jako celkem i dávám šanci, že to tak bude. Sleduju, měla být nějaká sírová baterie, vypadalo to hrozně zajímavě, jo, prostě všechno fajn, jo, ale prostě až to bude, jo, tak Až to pak bude. bude čas na to přejít a do té doby si tady musíme držet náš krásně odsířený prostě jako uhelný průmysl na uhlí, který jsme schopni vykopat v České republice. Já jsem tomu dal šanci, jako já nejsem žádný retro, jo, já jsem jako early adopter, jako jo, máme prostě na střeše tady v tom, odkud vysílám, tak tady máme soláry, Okay. jo, mám tady dole litiovou baterku, mám tady auto plug-in hybrida, který prostě, jo, tam si to předává, ale přesně vím prostě jako, kdy je to schopný nakrmit barák a kdy je to schopný nakrmit auto, jo, teďka, když bylo dneska zamračeno, tak bych nedojel. Jo, v tomhletom mikrosystému. Když je krásně, tak to funguje, celou zimu je to úplně špatně a prostě musím tady mít uhelný kotel, prostě, jo, který používám na topení. Jo. A myslím si, že jako velmi podobné je to s tou technologií obecně. Krásná, zajímavá věc, ale ne ještě pro jako nasazení se zrušením všech ostatních zdrojů. Stejně jako já nemůžu odpískat svůj uhelný kotel a topit to jenom energií z těch solárů. Jo, ani tepelným čerpadlem, to by neuživilo ani tepelný čerpadlo. Tak Česká republika nemůže v tenhle téma vypnout uhelný elektrárny. To možná banální příklad, ale jo, pro naznačení, jak to je. A co si myslíte o jádru? Jo. Jádro jako super, jo, a myslím si, že bychom touto cestou měli jít. Dvě věci k tomu. Postavit jaderku, prostě to nebude zítra, jo, to nebude ani za 3 roky, to bude tak jako za 10 let, když budeme super šikovní, jo. Takže tady a teď to nemáme. Jo, kdybychom teď měli nastavený přebytek prostě jaderný elektráren, byla by to jiná pohádka, ale není tomu tak. Druhá věc k jádru, tu jaderku nakrmíte prostě a ona jede pořád. Jo, ona nedokáže vyrovnávat to, že jako obnovitelný A zdroje to taky úplně není pravda, jakoby ta jaderku nemůžete ji vypnout, zapnout, ale dá se jakoby snižovat výkon a zvyšovat výkon. Jo, že to se dá taky. A ty nový už jako to umíte určitě. Jestli to pokročilo, možná jsem pozadu já, jo, tak jako bezva, jestli to dokáže vyrovnávat prostě to, že ale jakoby není to tak jako uhlí, jo, samozřejmě, jo, že zapnete, vypnete, když potřebujete, je to furt něco jiného, no. Jo. A tím se dostáváme k další věci a to je přenosová soustava, protože jako tu elektriku musíme nějak přenést a jako když ji přetížíme tím, že se všichni zapíchnou auto do zásuvky a ještě se zatopí, tak to nebude úplně super. Takže když to zjednoduším na to, nejsem prostě jako je dobré taky říkat nevím. Jo, jako hrozně krásné by bylo, kdyby nám moderátoři umožnili říct, hele, nevím, na tohle jsou odborníci kolegové a vy byste za to nedostal bídu v té televizi. Jo, ale já skutečně si myslím, že ta technologie tak daleko není. Rád si poslechnu jako na nějaký konferenci technologii, kteří řeknou, že to tak není a že už to jde. Jo, ale zatím to nevidím. A druhou věc, kterou po nich budu chtít, nejenom, že to existuje teoreticky, ale že to existuje tak, že se to může koupit nízkopříjmová rodina. Jo. Elektrický auta bezva, jo, když máte prostě v kapse 500 000, tak už jako získáte něco, co docela jezdí, to někam dojede. Jo. Ale když máte v kapse 100 000, jo, což je jako, když je někdo mladý, jo, kupuje si své první auto, má spíš 50 než 100, jo, tak prostě za to nejezdíte. Jo. Když to je jako nějaký trešken, prostě, který si představíte na plyn, vám klidně může prostě prvních 10 let sloužit, jo, až si pořídíte jako větší děcka, tak jako ho pošlete do sběru a koupíte si pořádný auto, ale mezi tím musíte jako vydělávat, chodit do práce, jo, a jako jo, nějak žít.
No. Mhm. Takže dokud to nebude fungovat jako pro průměrnou venkovskou tady familii, tak prostě tomu nemůžeme říkat pokrok. Mhm. Mhm. Dobře. A co se týče jak tohoto Green Dealu, co si to myslíte vlastně, a nejenom jako co se týče jako té energetiky, ale já nevím, jestli jste sledoval teďka ty protesty zemědělců, který s tím taky jako mají docela dost problém, protože jim to vlastně nutí snižovat si jejich produkci a tak dál. Předně, jako Green Deal je stejně obrovský balík jako migrační pakt, jo, to není jeden předpis, to je prostě hromada věcí, z nich některé jsou docela dobrý, jo, třeba jako ochrany přírody krajiny, tam je spousta věcí fajn. Ale pokud jde o to, co se kritizuje, co dopadá na ty zemědělce, tak tam si myslím zase, že jsme předběhli jako s regulací technologií a s byrokracií je tady obrovský problém. Mě to říkali zemědělci, zase to znám, mám jenom druhý ruky, že prostě táta oře pole a máma prostě jako vyplňuje dotace. Jo, takže jsme jako strašlivě neefektivní. Ono to nejde ani s těma dotacema, protože ti vás nutí do jako ekonomicky absurdního chování, ale nejde to ani bez nich, protože to zase přestanete být konkurenceschopný. Jo, takže já si myslím, že jako teďka nám jako v podstatě jako součást té zemědělské politiky jsem k tomu trošku přešel. To, co potřebujeme, je narovnat ten trh odbouráním většiny dotací, no, a podporováním pouze toho, co nám zajišťuje potravinovou soběstačnost a na co musíme přisypat, aby když bude průšvih, tak abychom neumřeli hlady. Ale ve chvíli, kdy se naučíme kupovat lokálně, tak ono to zase jako začne fungovat trošičku líp. Naopak za zničující považuju a jako ekologicky kontraproduktivní. Teďka, jak se z toho Mercosuru měli dovážet ty potraviny, jo, jako za mě špatně, jo, prostě. To nevím, o co přesně šlo? Dohoda s Jižní Amerikou, že se prostě odtamtud budou zdrojovat v podstatě potraviny, no, pro jako evropský trh. Jako nemůžeme se stát závislí v podstatě na jiných. No to ne. To je jako strategicky úplně hloupost. No. Hloupost. Dobře, tak to já myslím si, že mám tak nějak z těch důležitých otázek, co jsem chtěl říct všechno a teda poslední, co mi zbývá. A pak bychom mohli nechat teoreticky nějaké otázky i pro diváky, jestli tady někdo je, kdo by se chtěl ptát. Do jaký frakce byste šli? Tohle je jedna z věcí, u kterých si myslím, že dojde k obrovské změně. Ty frakce jsou postavené na tu minulou Evropu, která politicky podle mého názoru umírá. No a za týden se zjistíme, jestli došlo k změně, která povede k restrukturalizaci těch frakcí. Teďka třeba jako identitáři, jo, kteří jsou euroskeptičtí, jak vyhodili prostě to AFDčko, jo, takže prostě tam ta frakce asi podstoupí změny. Ta levicová frakce, ve které je od nás, jo, Kateřina Konečná, tak to je taková frakce nefrakce. Oni jsou na konfederativním jako principu, takže si tam každý může hlasovat jako skoro co chce. Okay. Jo. Takže jako moje první kroky, kdyby se nic nezměnilo, by asi vedly jako s Katkou Konečnou jako do té její frakce. S tím, že ale bychom se snažili právě vyjednáváním ladit tu společnou politiku s ostatními na těch jednotlivých tématech. Dobře. Čete, je tady někdo, kdo by teoreticky se chtěl pana Dostála na něco zeptat? Máte teďka jako šanci. Nevím, jestli kolik nás kouká vůbec lidí podle... 9 diváků tady máme. Ještě někdo přežil. Dobré. Jak se máte, se ptá Mozek. Ale jo, jako dobře, teďka jsme strašně unavený po té kampani, protože jsme objížděli 50 měst, jsme objeli 50 polí, jo, takže jako skutečně uhlíková stopa se za náma tahne, ale bylo to hrozně fajn, protože jsme si popovídali s lidma a dostali zpětnou vazbu, že děláme jako co máme, takže jako fajn, za mě dobrý. No, já to tady jako řeknu veřejně, že já jsem ještě dlouho jsem se rozmýšlel, koho budu volit, ale včera jsem se jako oficiálně rozhodl, že já přímo budu volit stačilo a budu kroužkovat vás jako specificky. Protože vy jste mě reálně oslovil. Mám pocit, že ta pětikoalice, co tady máme, tak vlastně Piráti a STAN, tak to je čistý aktuální evropský mainstream, takže jako pokud jako lidem vyhovuje aktuální evropský mainstream, tak jako je můžete volit, mně nevyhovuje teda jako vůbec. Jako v něčem málo, jo, ale jako skoro v něčem jiném. A potom, že jo, ano, ty asi se tváří, že jsou jako proti evropskému mainstreamu, ale vlastně jsou to úplně stejný kejvači, když potom jsem se koukal na to, jako jakým způsobem hlasují v té Evropské unii, takže to je pro mě úplně to samý. A co se týče vlastně Spolu, tak topka, bohužel, to je to samý. Tam jako KDU
nesledoval jsem tolik, ale na nějaký ty důležité věci, co mě přišly, jako třeba Digital Service Act, tak tam jsem je viděl, myslím, že tam taky jako buď se drželi hlasování, nebo hlasovali pro, jako na těch důležitých věcech, takže tam to prostě pro mě nejde. Vlastně jediná ta ODSka, jsem koukal, že byli schopní jako hlasovat proti na nějaký tady ty věci, jenomže jelikož jsou v koalici se Spolu, tak jako to je vlastně jako složitý a takže vlastně jsem rád, že jsem našel vás, no. Je to hrozně zajímavý, protože jako oba dva jsme zjevně prostě klasičtí liberálové, kteří nějak dokázali přežít. Jo, a když chceme ochránit svobodu slova a normální svět, tak volíme kandidátku, prostě, kterou tahnou komunisti, jo, prostě jako kolo dějince. To jsme to dopracovali, co? To jsme to dopracovali. Moji ještě vlastně já jsem napůl Slovák, jako mámka je Slovenská, narodil jsem se v Česku, ale tak jako v naší slovenské rodině ještě komunisti brali jako majetky, že jo, takže jo, já to mám ještě takhle, jako. Ale to je něco, co slýchám hodně od lidí, jako kteří říkají, sice, jo, teď je nějaký příšerný prostě příběh z minulého jako režimu, jo, ale přesto jako vás volím, protože prostě nikdo jiný tady lepší není. No. Není, je to průser, no, je to průser. Já jsem ještě zvažoval toho Turka, a ten mě jako, není to až tak strašný, ale úplně se mi nelíbí ta symbolika, kterou on tam jede a nepřesvědčil mě. A vlastně, ještě jsem přemýšlel o Svobodných, jenomže tam jako se bojím prostě, že mi to propadne ten hlas a já si myslím, že v tuhle chvíli jako je potřeba prostě, aby ty hlasy nepropadly, no. Takže jsem skončil u vás. Jo. Takže tak. Já teda moc krát děkuju za čas, už tady další žádný otázky nemáme. Říkal jsem hodinu a půl, akorát máme přesně 1,5 hodiny, takže jsme to krásně stihli. Přeju hodně štěstí do voleb. Já tam zítra jdu poprvé do komise hlídat, ať ty volby proběhnou tak, jak mají, demokraticky. Tímhletím se loučím a takhle, já ještě můžeme si popovídat, ale končím minimálně stream. Takže diváci, mějte se hezky a zase někdy třeba u nějakého dalšího rozhovoru. Čau. Díky moc, mějte se hezky.